Ve svatém Janu nad Malší se milovníci elegantních historických vozů a motocyklů opět po roce dočkali dne, kdy mohli poměřit síly svých sběratelských kousků. 13. června se tady jel už 21. ročník soutěže Z kopce do kopce, kterého se pravidelně účastní tak stovka dvoustopých i jednostopých krasavců. Impuls na založení tuto toho závodu a následně té tradice vzešel tehdy z obecního úřadu, kdy já jsem dělal místo starostu a tehdy starosta pan Josef Jan přišel s tím nápadem po konzultacích na různých úrovních, že by bylo dobré to tady udělat, takže jsme se spojili s lidmi z řad veteránů, jak tady z Český Budějovic, tak i z Prahy, no, a ten závod nakonec vzniknul, no a pokračuje dál ve stejném poměru z kopce do kopce. Sběratelé veteránů nejsou ve svém oboru žádní nováčci. Většina z nich se závodu účastní každoročně. Rádi představili před startem své vozy přihlížejícím i kameře. Je to americká výroba Cadillac Eldorado, je to z roku 68, je v tom osmiválec a rarita je taková, že to má přední náhon, protože těch se vyrobilo v Americe hrozně málo kusů. A prvním majitelem tohohle auta, teda ne přímo tohohle, ale byl Elvis Presley. Co vůz, to zajímavá historie a cizokrajný původ. Je to anglická značka MGA, je to auto z roku 60. Je to docela rychlý auto, maximální rychlost 160 km v hodině, 80 koní, takže člověk si musí opravdu dávat pozor, protože jak je nizonký. Jinak většina těchto aut, tohle je dovezený z Kanady, bylo koupený teda tady, ale celou dobu podle historie bylo v Kanadě, takže takovou má historii tohleto auto. Z kopce do kopce je nejlepší se vydat kabrioletem, obzvlášť takovým parádním kouskem. Je to BMW typové označení 327, rok výroby 1938. Těhle těch elegantních kabrioletů se vyrobilo jenom 1124 kusů, protože potom, no jsem říkal rok 38, potom kompletní kapacita těchto továren přešla na zbrojní výrobu. Šachovnicový praporek poslal na start z kopce nejprve svatojanský legendární hasičský vůz Tatra a pak celou plejádu zajímavých motocyklů a vozů. Závod se jezdí na dvě kola a jezdec se snaží dodržet předem zvolenou průměrnou rychlost. Jedno kolo smí trvat maximálně 50 minut. A pro ty, kteří nejsou z jižních Čech, ještě vysvětlení názvu závodu. Malebná obec svatý Jan nad Malší leží na kopci ve výšce 614 metrů nad mořem, patrném ze širokého okolí a vlastně na nejvyšším místě Českobudějovicka. 2. červnová sobota ve Velešíně patřila připomenutí staročeských receptů a tradičních lidových řemesel. Konal se tady totiž letní festival regionu Pomalší. Pod Kaštanem na Velešínském náměstí se prezentovala různá sdružení a neziskové organizace. Festival se letos konal do třetice všeho dobrého. V pestrém programu nemohla chybět ani soutěž o nejlepší placku. Co tady máme za placky? Tak jsou to placky vlastně tady z Pomalší a tohle je bylina, česneková. Tohle jsou všechno 4 druhy bramborových placek, ale každá s něčím jiným. Jedna se škvarkama, jedna s mákem, jedna s povidlama a jednou jsou povidla s česnekem. Úspěch připadl tradičnímu staročeskému bramboráku. Na druhém místě se umístila bramborová placka se škvarky. Jaká je vaše tajná receptura? Tak byl to bramborák a moje tajná receptura asi není tak tajná. Jsou to nahrubo nastrouhané brambory, potom je tam polohrubá mouka, majoránka, sůl a zalejváme to drobednýkem. A už jste se zúčastnili někdy soutěže o nejlepší placku? Účastníme se každý rok, loni jsme byli druhý. Součástí dne řemesel byly ukázky pletení košíků, kování, výroba šperků či práce na kolovrátku. Na náměstí prošel i průvod zobáků, kdy děti předvedly své masky vyrobené v mateřském centru Velešín. Místní si tak udělali legraci sami ze sebe, protože se jim přezdívalo kdysi zobáci nebo zobani. Označení prý pochází od středověkých čepic s podivným dlouhým kšiltem, které nosili zdejší měšťané.